Dámy a pánové, vítám vás u podcastu Ve světle písma. Dneska se podíváme na doktrínu o Trojici. Co je to Trojice, jak ji nacházíme v Bibli, nacházíme ji vůbec v Bibli? A na tyhle otázky nám dneska odpoví Mojmír Adámek. Mohl by se s nám nějak představit, říct nám, kdo jsi a tak? Jasně. Tak ahoj. Ahoj všem, díky moc za pozvání. To je milý tady s vámi odpálit tady ten nový podcast a snad to doslova do písmene odpálíme úplně. Tak já jsem Mojmír Adámek, jsem teďka v Kroměříži s manželkou, kde vlastně už posledních zhruba 11 let sloužíme v nezávislém baptistickém sboru. No a to je asi takový základ o mě, abych se moc nerozpovídal. OK, díky moc. Mohl by si nám říct, jak jsi přišel ke Kristu, jak jsi získal svoji víru? Určitě. V podstatě jsem se teda narodil do věřící rodiny, tedy z různých konfesijních, řekněme, pozadí. Mamka byla katolička, táta evangelík. Takže já jsem v podstatě nicméně vyrůstal ve sboru Jednoty bratrské, kde máma časem začala chodit taky. A tam jsem slyšel Boží slovo, tam jsem byl ve 13 i pokřtěn, ale předcházela tomu samozřejmě klíčová chvíle, klíčové období mého života, a to bylo, že jsem začal jezdit na křesťanské tábory, určitě někteří znají křesťanské tábory Word of Life, kde jsem v podstatě slyšel v plnosti kázané evangelium, které bylo zamířeno přímo na nás, na posluchače, na to, abychom činili pokání z našich hříchů. A já jsem tehdy jako teenager žil docela takovým vzpurným životem, i když jsem měl to věřící pozadí, tak jsem moc věřící být nechtěl. A dělal jsem věci možná právě just tak, abych ukázal svým nevěřícím kamarádům, že jsem stejný jako oni. Takže musím říct, že když jsem byl na tom táboře, tak jsem měl docela už očerněné svědomí z toho, jak jsem žil, co jsem dělal. A věřím, že Pán Bůh si to použil k tomu, aby mě usvědčil z hříchů, z kterých jsem činil pokání a vyznal víru v Krista. A to jsem udělal, a ne, že by můj život byl hned jiný, ale věřím, že od té chvíle Pán Bůh nějak v mém životě pracoval, měnil mě, dával mi sílu překonat určité hříšné zlozvyky a já jsem potom, jak už jsem zmínil, nedlouho poté vyznal víru ve křtu. Takže to je zhruba v krátkosti, jak jsem uvěřil v Krista. Díky moc. Tyhle tábory jsou skvělá příležitost k tomu sloužit. Taky děláme ve sboru náš tábor a častokrát slýcháváme ve svědectvích při křtech, že právě na tom táboře poznali, že jsou hříšní, poznali, že potřebují Krista do svého osobního života. Jo. Že skvělý tohle slyšet. Nicméně pojďme se obrátit k tomu dnešnímu tématu Trojice. Mohl by si nám to nějak na začátek zadefinovat, co to ta Trojice je? Nebo můžeme to vůbec definovat? Tak Trojice samozřejmě je v něčem, můžeme říct, možná paradoxním křesťanským článkem víry, protože na jedné straně je v samotném jádru. A jelikož tohle by měl být chronologicky první podcast, tak já si myslím, že to je opravdu příznačné, že začínáme ten rozhovor Trojicí. Protože takhle vlastně začíná, můžeme klidně říct, končí křesťanská teologie. Ten paradox možná, jestli to vůbec je paradox, je v tom, že Trojice je ve své podstatě docela dost spletitá, někdy náročně na pochopení, takže mnoho křesťanů má různý postoj k Trojici, možná má někdy v ní zmatek. A je to vlastně v tom zvláštní, že je to na jednu stranu naše úplně nejzásadnější nauka, na druhou stranu někdy je těžká na pochopení. Každopádně se dá nějakým způsobem v krátkosti shrnout. A to asi úplně v základu je, že je jeden Bůh. Jako křesťané jsme monoteisté, uctíváme jenom jednoho Boha, nikoliv 3 bohy, ale pouze jednoho Boha, ale hnedka dodáváme k tomu, že ten jeden Bůh existuje od věčnosti jako Otec, Syn a Duch Svatý. A křesťanská teologie to dále rozpracovává, co to vlastně znamená a tak dál. Super, díky moc. To je asi taková základní definice, se kterou můžeme pracovat. Máš nějaký svoje oblíbené přirovnání k Trojici? Často slýcháváme třeba, že
to je jako led, voda a pára, 3 skupenství vody. Nicméně, pokud vím, tak tohle přirovnání má nějaké lehké problémy, že to úplně nemluví přesně o trojici. No, tak jestli máš nějaké podobný, nebo jaká jsou úskalí tohohle přirovnání, toho vodního přirovnání. Určitě jsou různá přirovnání, ale já bych možná ještě, jestli můžu, trochu převzít otěže v tomhle ohledu. Já si myslím, než bychom se pobavili o těch přirovnáních, tak je potřeba opravdu mít základní pochopení té trojice. A tím myslím možná ještě trochu zevrubnější, než jenom ta definice, kterou jsem před chvilkou dal. Protože bez toho potom nebudeme schopni se nějak v těch ilustracích a analogích přebrat a v jejich užitečnosti. Znova, to znamená, kdybych se ještě vrátil o ten krok zpátky, tak nauka o Boží trojici nám zdůrazňuje, že je, a teďka už budu, řekněme, předpokládat tu křesťanskou terminologii, která se časem... něco složitějšího, tak se k tomu můžeme vrátit, určitě. Vysvětlit si termín. Jo, která se časem vlastně ta terminologie nějak vykrystalizovala. To je součást někdy těch debat, do jaké míry jsou ty termíny užitečné, ale já věřím, že jsou nezbytné, protože zatím žádná lepší křesťanská církev jaksi nevykrystalizovala. A to je, že teda jedna bytost, že tady máme jednu bytost a to je Bůh. Bytost v té tradiční terminologii se používá třeba jedna substance, jo, nebo v řečtině mia, ousia. To řecké slovíčko ousia je v podstatě příčestí od slovesa být, takže máme tady jednu bytost, v tom filozofickém žargonu jedno jí soucno. A to je základ. Tady možná se k tomu vrátíme v těch dalších otázkách, ale to je základ trojice, která nám nějakým způsobem, který nám zajišťuje to, že se bavíme tady o jednom Bohu. Takže nemůžeme se bavit o 3 substancích nebo o 3 soucnech. Je tady jenom jedna bytost, jedno soucno, ještě termín, který se později používá, nebo později se používá ještě možná 2 k záměně, a to je podstata. Případně přirozenost. Oni mají svoje nějaká nuance, do kterých asi nemusíme teďka zabíhat, ale když se bavíme o jednom Bohu, tak se bavíme o jedné podstatě, případně o jedné bytosti nebo o jedné přirozenosti. Jo, nejsou 3 božské přirozenosti, nejsou 3 podstaty. Je tady jedna božská podstata. A v rámci té jedné podstaty Bůh existuje, a tady to je ta složitější část, aspoň pro mě, jako Otec, Syn a Duch Svatý. A takže teda bys řekl, že máme jednu podstatu a z té podstaty je vytvořený Syn, v případě Duch, nebo jinak ta podstata je společná, věčně existující. Tak, já si myslím, že to druhý pojmenování je přesnější, že to je jedna sdílená společná podstata Otce, Syna a Ducha Svatého. Třeba je klíčové si uvědomit, že ta podstata se neskládá z Otce, Syna a Ducha Svatého. Jo? To možná pro některé bude znít jako slovíčkaření, ale nechceme říct, že Bůh je nějaká jako složenina 3 osob, jak kdybychom si vzali tady frgál a rozdělili ho si na 3 kousky nebo pizzu. Tak takhle to právě není. Ta jedna podstata Boží věčně existuje jako Otec, Syn a Duch Svatý. Technická terminologie by bylo něco jako subsistence, to je hodně už takový geeky, ale subsistence v podstatě přeloženo existence, jo? Proto neustále se vracím k tomu, že ten jeden Bůh existuje jako Otec, Syn a Duch Svatý. A není doba, kde by byl jenom Otec. Není čas, kdyby Otec byl bez Syna, Syn bez Otce nebo Ducha Svatého. Takhle je to od věčnosti. Takže a potom křesťané říkají jednoduše, že to jsou 3 osoby. Jo? Ale tady zase je úskalí, protože my používáme slovo osoba v našem běžném jazyku, kde máme nějaké psychologické chápání toho, co je osoba. Většinou, když řekneš, že máš 3 osoby v jedné bytosti, tak je to schizofrenie. Tak je to schizofrení. Takže to úplně nechceme říct. My se chceme vrátit v té terminologii k těm zejména otcům koncilním, kteří v ekumenických krédech začínají používat tyhle termíny jako persona a původně ještě v Řecku hypostázis, což později v tom je i vlastně zmatek, v později se v latině překládá jako
jako právě substance, neboli podstata. Nicméně jedna bytost, 3 osoby. To je to klíčové, co musíme mít neustále na paměti a když se budeme bavit o jakýchkoliv analogiích. Mm-hmm. Tak s tím pojďme přejít na ty analogie. Jedna, která mě napadla, jak jsi mluvil, tak je třeba analogie trojlístku. Mm-hmm. Vidíme, no možná můžeš ty vysvětlit. Jo, vidíš, trojlístek, no. Vždycky je, jako já jsem trošičku osobně rozpolcený ohledně tady těchto analogií ilustrací, protože na jednu stranu je zjevné, že téměř každá bude nedostatečná. Musíme si říct, že se tady bavíme o věčném Bohu a člověk si nebo aspoň mně vyvstanou slova Augustína z jeho knížky De Trinitate, myslím, že to je 5. kniha, kde on sám, v podstatě je to forma modlitby, on říká, snažíme se lidskými slovy pojmenovat něco, na co slova úplně nemáme. A je velice jednoduché a on říká, prosím Boha, když parafrázuji, za to, aby mi pomohla, abych se vyhnul omylu. Takže víme, že se tady bavíme o věčném Bohu, kterého úplně nemůžeme popsat našimi slovy. Prostě slova jsou nedostatečná. Na druhou stranu se tady bavíme o věčném Bohu, protože on se nějak zjevil. On se nám dal nějak poznat. Že? Bez toho, aby Bůh se k nám sklonil, dal se poznat, tak jak věříme v Kristu a v jeho slově v písmu, tak bychom se nebavili o Bohu, jaký je. Nevěděli bychom. Jo? Měli bychom možná nějaké dedukce z přírody a došli bychom k nějakému neosobnímu Bohu. Ale my víme, že Bůh se nám zjevil a dal se nám poznat nějakým způsobem. Něco nám zjevil. Konec konců Deuteronom nám říká, že zjevené věci patří nám a našim synům a ty skryté patří Hospodinu. Takže něco nám Pán Bůh zjevil a proto se o tom bavíme. A myslím, že ty ilustrace mohou pomoci, takže já nejsem úplně 100% jako hater těch ilustrací, ale na druhou stranu chceme, aby byly co nejpřesnější a tam, kde nejsou přesné, tak si říct, hele, tady v tomhle bodě už se rozpadá. Takže třeba trojlístek, když se na ním zamyslíme, zase vidíme tady nějakou podobnost, mohli bychom si říct, je tady jakoby jedna rostlinka a ta rostlinka má nějaké, a teďka právě co? 3 lístky. Ale já se obávám, že tam musíme říct, že ta rostlinka je složená z těch 3 lístků, aby to byl trojlístek. Právě, což je úskalí té ilustrace. V podstatě podobná ilustrace by byl třeba trojuhelník, že máme jeden trojuhelník, který má ABC stranu, jenomže zase tady se bavíme o tom, že trojice, tak jak i křesťané chápou historicky, klasicky, je, že každá bytost, už jsem se spletl, každá osoba té boží trojice je plně Bohem, takže ona má plně božskou podstatu. Nejenom 1/3. Jak u trojlístku, tak u trojuhelníku si myslím, že to je spíš taková tripartita, že se bavíme o třech částech, které dohromady tvoří ten celek. A tomu se chceme vyhnout. H2O, který jsi zmiňoval, že voda vlastně se projevuje ve 3 skupenstvích, jako že, tekutá, led nebo pára. To bych řekl, že to je jedna z těch horších ilustrací. To je v podstatě dobrá ilustrace jedné starocírkevní hereze. Hereze je vlastně něco, co se vlastně odchyluje od toho koncilního nebo ekumenického kréda, kristologického. Krédo je vyznání víry. Krédo je vyznání víry. Ano, zejména těch prvních 7 se říká, jsou ekumenické kréda nebo konfese, vyznání víry ohledně Krista. A církev to začala vnímat dogmaticky. Tohle je závěr, co věříme pevně, že učí písmo a kdokoliv se tomuto učení nějakým způsobem protiví nebo se z něho chce vymanit, tak ho začala považovat za heretika, za kacíře. A jedno z těch heretických učení, později jakoby anatemizováno, neboli odsouzeno. Tak z Galackých 1.8, kde Pavel říká, kdo učí něco jiného, budiš proklet, budiš anatema. Tak je takzvaný modalismus, neboli teorie, že Bůh je jeden se vším všudy a nikoliv jako jenom jedna bytost, ale taky jako jedna osoba.
a že má různé módy existence, které vlastně ve Starém zákoně se projevují jako otec, potom v období Nového zákona jako syn a v období církve jako Duch svatý. Později potom jeden z těch klíčových představitelů byl Sabelius, takže potom máme něco jako sabeliánství. V podstatě to, že máme tady jednu bytost, která se manifestuje ve 3 osobách, nikoliv existuje ve 3 osobách. A to by byl případ ilustrace z H2O, že? Protože nemáme, pokud se nebudeme bavit o nějakých zvláštních fyzikálních jevech, většinou v našem prostředí doloženo, že by ta voda existovala ve stejných podmínkách, ve stejnou chvíli jako led, pára a tekutina. Že ona v různých podmínkách se jinak jakoby se skupuje. Takže tam spíš to je ilustrace že jo, modalismu. A i kdybychom vzali ty speciální podmínky, trojný bod vody, tak i tam potom nám chybí to, že Bůh není nějaká neosobní hmota, ale jsou to 3 osoby. Takže i tam ta ilustrace trochu selhává. Nicméně celé tohle, co vidíme, že je takové složitější a někdo by mohl říct, že je to až jako nelogické, že to jde proti základnímu rozumu. Jak bys odpověděl na takovouhle námitku? Já rád beru věci od lesa. Už jsem to v podstatě tady shrnoval. Musíme vyjít z toho, co nám bylo zjeveno. Takže když bych se bavil, záleží s kým bych se bavil. Jestli se bavím úplně s nevěřícím, tak asi musím začít u toho, proč věřím, že existuje Bůh. Potom musím přejít k tomu, proč věřím, že tenhle Bůh je křesťanský Bůh, že to je ten Bůh, který jedná skrze Krista. A tím pádem autorizuje i apoštolskou zvěst, to, co učili apoštolové, to, co máme zapsané v písmu. Kdybych se bavil s věřícím, tak už jdu rovnou samozřejmě do písma. A ano, asi můžeme možná si říct, že kdybychom si měli nějakou víru nebo náboženství vymyslet, tak si nevymyslíme trojici. To je možná bod pro křesťanství, když už nic jiného. Tak. Já si taky myslím, protože to je něco, co není úplně intuitivní, i když různí teologové historicky se snažili poukazovat na určité analogie trojice ve stvoření například. V každém případě něco, co je nelogické, by muselo odporovat zákonům logiky, muselo by tam dojít k něčemu, aspoň tak tomu já rozumím, něčemu, co je evidentní kontradikce. Takže něco nelogického by asi bylo, kdybychom tvrdili, že je jenom jeden Bůh, ale 3 bohové. Ve slova smyslu, že jenom jedna bytost boží, ale jsou 3 božské bytosti. Jo? Kdybychom řekli jednu věc a potom ji protiřečili vlastně, že řekneme tu stejnou věc akorát jakoby s jiným třeba číslem. Jo? To je nelogické, to je kontradikce. Ale to křesťanská teologie neříká. Ona říká, že ano, je jenom jeden Bůh, ale v tom Bohu, kdybychom to chtěli říct úplně obecně, je nějaká pluralita. Napadají mě různé ilustrace, nevím, samozřejmě asi všechny jsou nedostatečné, jo, to je pravda, ale určitě prostě to není něco, co bych ze své podstaty řekl je nelogické. To je možná těžko pochopitelné, kontraintuitivní, není to prostě bezprostředně nám, řekněme, nějak známe z tohoto světa, ale pořád se tady bavíme o věčném Bohu. Jo, díky moc. Nakonec jmenujeme se Ve světle písma, tak se pojďme podívat do písma a projedeme řadu otázek, které právě chceme vědět, jak to teda z Bible je. A proč, nebo jak z Bible víme, že je jeden Bůh, ne víc? Úplně základní otázka, už tady zmiňoval, ale jaké biblické verše, jaké biblické texty o tom mluví? Jo, já jsem si tady nějaké občas vypsal, protože měli bychom listovat a možná, že budeme ve výsledku, že nemám tady úplně něco vyčerpávajícího, takže možná zalovíme i v paměti, ale možná bychom ušetřili čas. Jak víme, že jeden Bůh, to je, řekněme, základní předpoklad celého starého zákona. Známe to z 5. Mojžíšovi 6. kapitoly, verš 4, že Šema Israel, Elohim Echad. Přelož pro ty z nás, kteří nemluví úplně hebrejsky. Slyš Izraeli, ono to je teda jako delší, Bůh tvůj je Bůh jediný, nebo je jeden. A to je základní, řekněme, vyznání v podstatě judaismu dodnes. A samozřejmě je to základní vyznání křesťanů. Bůh je jeden. Znova nejsou 3 bohové,
3 božské bytosti je jeden Bůh. Takže asi bychom mohli projít v podstatě každý verš, který se týká Pána Boha ve Starém zákoně od Genesis 1, že? Na počátku Bůh stvořil nebesa a zemi. Takže to je, abych řekl, jedna věc, která je evidentní, zjevná a vlastně je zjevná a nějak vyznávaná explicitně všemi těmi abrahamovskými náboženstvími, že islám, judaismus, křesťanství tohle naprosto sdílí. Takže asi kdybych se bavil o tom, jestli Bůh je jeden, tak bychom si možná ještě taky mohli říct to, že z logiky věci vyplývá, že by Bůh měl být jeden, protože pokud se bavíme o bytosti, která je svrchovaná, všemohoucí, nejvyšší, jinými slovy, nestvořená, věčná, tak by to neměl být kolektiv, protože to jaksi tam podkopává tu myšlenku svrchovaného božství. Ono je mimochodem ještě zajímavý i v rámci třeba řeckého polyteismu, když je ten řecký polyteismus, jak potom začíná polemizovat s křesťanstvím, tak i on má tendenci ten panteon řeckých bohů vnímat ne monoteisticky, ale potom ještě něco mezi polyteismem a monoteismem a tomu se říká henoteismus. Hena je v řečtině jedna. A vlastně vnímat, že dobře, máme ten nějaký jakoby mytologický popis panteonu bohů, ale pořád tady máme Dia, který je nejvyšší a je to později, oni to začínají více a více interpretovat alegoricky, protože už i Platon se stydí za nemorální řecká božstva. Osobně, a to je asi jiné téma, si myslím, že křesťané se potom inspirovali v některých těchto interpretačních metodách alegorických, jak vysvětlit věci, řekněme, duchovním způsobem, které se nám jako v tom doslovném významu úplně nelíbí. Ale když se vrátím teda k té otázce jednoho božství, tak i je zajímavý pozorovat tu tendenci v tom řeckém polyteismu. Jednoduše, že to tenduje k tomuto vnímat jako, že tam je nějaká pyramida, protože prostě tak, jak to čteme v Homérovi, to úplně nezní jako to, co bychom si představili jako Bůh, jako tu svrchovanou jednu bytost. Takže jednak bych řekl, že to vyplývá z nějaké jakoby logiky, pozorování tohoto světa, ale samozřejmě písmo explicitně mluví o tom, že Bůh je pouze jeden a jakékoliv uctívání kohokoliv jiného, než je Bůh, je v písmu považováno za modloslužbu. Ano. Ukázal si nám teda, že Bůh je jeden, z Deuteronomia, tam je to jasné a z celé Bible je tahle nauka dost jasná. Pojďme se teda podívat na to, kde Bible učí, že Otec je Bůh, Syn je Bůh a Duch Svatý je také Bůh. Pojďme se podívat na ty jednotlivé osoby Boží Trojice, kde Bible ukazuje, kde nás učí, že to je tak, jak jsme se teď bavili. Já bych zase si dovolil, a tím nemíním žádnou teologickou implikaci, ale trochu zjednodušit, zkrátit tu část, kde se bavíme o Otcově božství. To zatím, co vím, nebylo nikdy bodem nějaké kontroverze, protože takhle je to obecně vnímán, že Otec, nebeský Otec, je ten, ke kterému se modlíme, ten, který stvořil svět, ten, který je vlastně počátek všeho, co jest, ten, který tvoří ex nihilo, z ničeho celý svět. Takže to jeho božství si myslím, že nejenom, že je evidentní v písmu, ale vlastně z nějakého obecného stvoření. Nevím, jestli k tomu něco dodávat, nebo možná ty k tomu chceš něco dodávat. Asi není potřeba. Jako jsou v novozákonní texty, kde je jasné, že Bůh Otec je Bohem, ale jak jsi říkal, tohle nikdy nikdo nezpochybňoval, takže to asi není úplně potřeba. Ano, tam, kde to začíná být kontroverzní, je potom, pokud řekneme, že Otec je Bůh, tak tady bych opravdu zase rád to vzal z té širší perspektivy, tak potom, jak čteme Bibli dál a už něco vidíme ve Starém zákoně, že například Bůh, jeden z těch termínů pro Boha v hebrejštině Elohim, což má vlastně plurální koncovku, neboli to jsou v některých kontextech překládané slovo jakoby bohové. Ale takže záleží na kontextu. Ale když se tam baví o Hospodinu, o stvořiteli, tak je to vždycky překládáno v singuláru, ale odpovídá tomu vždycky podle přísudek, takže například Genesis 1. kapitola, verš 26, Bůh říká, stvořme člověka ke svému obrazu. Jo, a tady ten plurál se tam objevuje vícekrát, takže vidíme už určitý náznak ve Starém zákoně o tom, že je Bůh jeden, to je neoddiskutovatelné, ale z nějakého důvodu je tam nějaká pluralita. Bůh mluví v množném čísle a byly samozřejmě jsou různé teorie, jak to vysvětlit.
A potom vidíme i, že Starý zákon mluví o Božím duchu, který nějakým způsobem jedná, který tvoří. Vidíme, že tam je někdo, například v Danielovi, kdo je podobný synu člověka, koho národy uctívají. Potom vidíme Izajáše 53. kapitolu Hospodinova služebníka, který v mnoha ohledech má taky božské rysy, přinejmenším. A potom se dostáváme do nového zákona a tam je to, jak když přijdete do pokoje a byli jste tam předtím v přítmí, viděli jste něco zhruba a najednou se rozsvítí. Takhle je to naukou o Boží trojici, kde se nám to začíná tam objasňovat, i když pořád tam nemáme tu klasickou trojiční žádnou definici. Tak a slovo trojice jako takové asi úplně nenalézáme. Ne, to nalézáme, pokud vím, první u církevního otce Tertuliána nebo církevního autora Tertuliána, ale nacházíme tam různé trojiční formule, takovou klasickou, tady zkusím nalistovat rychle, jestli to tady najdu, na konci Matoušova evangelia, že? Pán Ježíš vysílá učedníky a říká, že mají je křtít a to ve jméno, to je jednotné číslo, Otce i Syna i Ducha Svatého. Takže tady máme jedno jméno a to jméno je Otec, Syn a Duch Svatý. Ne ve jména Otce a Syna a Ducha Svatého, ale ve jméno Otce, Syna a Ducha Svatého. A těchto trojičních formulí máme v Novém zákoně vícero. Zkusím tady si najít přesný verš. Možná, když tě... No ano. Možná je to trochu další problematika, ale co 1. Janova 5. kapitola, tam máme takovou krásnou trojiční formulaci, myslím, že si říká Testamonium Joannum. Nicméně tam má nějaké další problémy. Tak nevím, jestli tohle je kapitola, kterou tady chceme teď společně otevírat, protože... Asi to můžeme jenom shrnout, že tady ten verš, o kterým mluvíme, já si nejsem jistý, jestli bychom tady v českém studijním překladu ho našli. Myslím, že tam je. Je tam? Tak zkusíme. Schválně si chvilku zalistujeme. Myslím, že jsou to 4 až 7 verše z 5. kapitoly. Ano, je to tady. 3 jsou, kteří vydávají svědectví. A teďka v hranatých závorkách v kurzívě. Na nebi Otec, Slovo a Duch Svatý a ti 3 jsou jedno. A jsou 3, kteří vydávají svědectví na zemi. Duch, a tady duch, voda a krev, to už není v té závorce hranaté. A ti 3 jsou zajedno. Tak tohle, pokud je součást toho původního spisu janovského nebo Janova, tak je docela explicitní doklad trojice. Máme tady Otec, Slovo, Logos, docela prominentní termín v trojiční nauce a ti 3 jsou jedno. Ale tady každý, kdo čte ČSPčko, teďka si nejsem jistý, jak je to v jiných překladech, nedivil bych se, kdyby jiné překlady to úplně vynechávali, protože ČSPčko nám tady říkají, respektive jeho překladatelé, že tady je velice nejistý původ těch rukopisů, které obsahují tady tuhle frázi. Jo, takže já úplně to teďka nenosím v hlavě, od kterého století, to možná budeš vědět ty, máme doloženou tady tuhle frázi, ale zdá se, že prostě nesahají ty rukopisy zpátky do těch nejranějších staletí a neobsahují to ty naše nejvěrohodnější rukopisy, které máme. Tak nemám to teď v hlavě, jaký století to je a celkově tohle je velký téma toho, jak se k nám Bible vlastně dostala. Jak se k nám dostal ten text, který tady teď máme před sebou. Asi bych se od něj odklonil, protože to je téma, o kterém by se dalo mluvit další hodiny a hodiny. Nicméně pojďme se vrátit k té otázce toho, jak z Bible víme, že tedy máme trojici a Syn je Bohem. Přesně tak, bych dodal k tomu, je potřeba si říct, že tady tahle pasáž, kterou jsme teďka zmínili, je asi jedna ze 3 relativně jako delších pasáží v písmu, nad kterými visí otazník ohledně původnosti, ale to je tak jakoby všechno. Zbytek těch variant se týkají víceméně ne tak zase důležitých variant. To jsou prostě otázky pořadí slov a podobné. Takže zase nechceme říct, že by to takhle bylo s každým nějakým druhým výrokem v písmu. Každopádně tahle pasáž málo kdy hraje prominentní roli v těch diskuzích o trojici z tohoto důvodu. Když se tedy vrátíme k Otci, toho jsme si zmínili, ten je Bůh, to je jasný, a potom jsme byli ve Starém zákoně, který naznačuje nějakou jakoby pluralitu v Bohu, ale ne úplně jasně.
A dostáváme se do Nového zákona, kde se rozsvítí, protože máme pořád jednoho Boha. Nový zákon apoštolové ani Ježíš Kristus neříká, že existuje panteon bohů a Hospodin je na tom prvním místě. Ne, pořád máme tady striktní monoteismus, židovský monoteismus. Pán Ježíš Kristus byl konec konců bohabojný žid. Jenomže vidíme, že už v Ježíšově životě Ježíš dělá věci, říká věci, které prostě neodpovídají už vůbec ne běžnému člověkovi a já bych řekl, že neodpovídají ani běžnému prorokovi a neodpovídají ani nějaké jakoby vznešené bytosti. Každý z těchto aspektů je pravdivý. Pán Ježíš Kristus žije dokonalý lidský život, který byl veskrze lidský, bez hříchu samozřejmě. A potom vidíme, že v mnoha ohledech on přichází jako ten velký zaslíbený prorok. To také platí a dělá věci jako naplnění, můžeme říct, antityp, prostě naplnění toho předobrazu různých proroků, Eliáše, Eliši. Tak antityp, mluvíme o typech a antitypech. Ano, že vlastně typologie je něco, co předpovídá starý zákon skrze nějaké instituce, osoby, jo, předpovídá, že je to možná lépe řečeno stín nějaké reality. A Ježíš přichází jako ta realita, ten velký prorok, ale pořád dělá ve výsledku věci, které neodpovídají ani běžným prorokům. A to například, že lidé, a to je, můžeme skočit rovnou k věci, protože těch aspektů Kristova božství je celá řada, na které bychom si mohli poukázat, ale například lidé ho začínají uctívat. Začínají se mu klanět. Je rozdíl mezi poklonkem a klaněním se, ale můžeme říct, že velice zjevně v životě Ježíše Krista mu lidé začínají prokazovat úctu, která náleží jedinému Bohu. Můžeme to vidět v případě Ježíš utiší bouři, učedníci se mu klaní. Ježíš uzdraví slepého, slepí se mu klaní. Ježíš je vzkříšen a ženy mu padají k nohám. A potom jdeme dál a jdeme, řekněme, do té apoštolské doby, kdy máme už nějakou teologickou reflexi Ježíšova života a tam například v listu Židům čteme, že se mu pokloní všichni andělé. Za mě asi úplně nejjasnější doklad uctívání Krista je ve knize Zjevení v 5. kapitole. Já tam můžu v rychlosti nalistovat, jestli to trefím. Kde máme vlastně ve 4. kapitole popsaný někoho, kdo sedí na trůnu, to je Otec. A potom máme v 5. kapitole další vyjevení nebeské, řekněme, scény, kde máme Jana, ten vidí pečeť nemůže nikdo otevřít a nemůže to otevřít nikdo, kdo je na nebi, na zemi ani pod zemí. Ale potom přijde někdo, kdo ho utěšuje a říká mu neboj se, neplač, hle zvítězil lev, ten z kmene Judova, kořen Davidův, aby otevřel ten svitek a jeho 7 pečetí. Takže tady už vidíme náznak toho, že Ježíš nespadá do žádné kategorie nebe, země, podzemí. Nespadá tady do téhle sféry a potom se to odehrává, že Ježíš přichází, bere ten svitek, otevírá ten svitek a potom ta reakce je absolutně vypovídající. Oni mu zpívají, celé nebesa mu zpívá tuhle píseň, si hoden vzít ten svitek a otevřít jeho pečeti, protože si byl zabit a svou krví si vykoupil Bohu lidi z každého kmene, jazyka, lidu a národa, učinil si je králi a kněžími našemu Bohu a budou královat na zemi. A uviděl jsem hlas a uslyšel jsem hlas mnoha andělů okolo trůnu a těch živých bytostí a těch starších, jejichž počet byl 10 000 a tisíce a říkali mocným hlasem. Hoden jest beránek, ten zabitý, přijmout tu moc a bohatství, moudrost, sílu a úctu, slávu a dobrořečení. A poslouchejme, a všechno stvoření, které je v nebi, na zemi, pod zemí, všechno stvoření. I na moři jsem slyšel volat tomu, jenž sedí na trůnu. To je Otec. A beránkovi. Tady je souřadná spojka Kaj. A beránkovi. Dobrořečení, úcta, sláva i moc na věky věků. Pokud tohle není uctívání, já nevím, co je uctívání. A pokud je Kristus uctíván, a tady už máme to základní schéma trojice. Je jeden Bůh, přesto nejede vlak, ale je uctíván ten, který sedí na trůnu a beránek. A církev se s tím musela nějak vypořádat. A
z toho plynou ty potom trojiční formule a nauky, které nám pomáhají zachovat obě ty pravdy z písma, oba ty důrazy. Většinou nebiblické učení se často pozná tím, že zdůrazní jednu stránku na úkor druhé. Mm-hmm. Trojiční učení nechce popřít žádnou z těch dvou stránek, a to tedy, že je jeden Bůh, ale na druhou stranu, že Otec je uctíván, Syn je uctíván, a potom to, co je méně evidentní, to si můžeme přiznat, je, že i Duch Svatý je Bůh. Není v písmu explicitně uctíván, ale spadá do té kategorie Bůh, takže striktně řečeno teologicky by mohl být uctíván. A to je ten důvod, proč se tady bavíme o trojici. Není to proto, že máme rádi pohanskou filozofii, není to proto, že prostě Konstantín zanesl křesťanství pohanstvím, není to proto, že církev odpadla od apoštolské zvěsti a stala se velkým Babylonem hnedka v 2. století. No. Je to proto, že písmo, samotný Bůh se zjevuje jako jeden Bůh, ale jako Otec, Syn a Duch Svatý, a ti tři jsou jedno, ale nejsou zaměnitelní a všichni tři jsou hodni úcty a uctívání ve stejné míře. Mm-hmm. Dost jasně se nám ukázal, proč Syn je Bůh. Myslíš, že bys mohl poukázat na nějaký specifický verš, oddíl v písmu, který mluví o tom, že Duch Svatý je Bůh? Jasně, samozřejmě to, že Syn je Bůh, těch veršů je ještě celá řada, které explicitně ho označují za Boha. Že? Jan 1.1, na konci Janova evangelia Tomáš ho uctívá jako Boha a Pána. Opravdu celá řada veršů, na které bychom si ho mohli poukázat, taky velice silný argument je, že to, co je řečeno o Hospodinu ve Starém zákoně, často v Novém zákoně přímo přiřčeno Kristu, který je nazván jako Kyrios, neboli Pán, Hospodin. Mm-hmm. Tak tam jedno z těch hebrejských slov se dá překládat jako Pán, a v Septuaginta řecký překlad právě překládá slovem Kyrios, které potom v Novém zákoně máme jako Pán Ježíš. Přesně tak, typicky kdokoliv bude vzývat jméno Hospodina, říká prorok Joel, a Septuaginta říká, kdokoliv bude vzývat jméno Páně, překládá to Kyrios, přesně jak říkáš, a Nový zákon na den letnic a apoštol Petr to už přímo aplikuje na Ježíše Krista, to stejný potom Pavel, že Římanům 10.9, kdokoliv vyzná, že Ježíš Kristus je Pán, bude zachráněn. U Ducha Svatého těch dokladů jeho božství je méně než u Otce a Syna. A samozřejmě to samo o sobě vznáší určité otázky. Jestli bychom se neměli bavit o dvojici, ne trojici. Mm-hmm. Ale já si myslím, že z povahy a role Ducha Svatého vyplývá to, že on je někdo, kdo přichází, aby obracel pozornost na Syna. A samozřejmě Syn zase obrací pozornost na Otce a tady máme ten můžeme říct, vzájemný vztah božských osob nebo vnitrobožské vztahy Otce, Syna, Ducha Svatého. Ale jednoduše Duch přichází jako paraklétos, jako ten pomocník, ten, který nás usvědčuje z hříchu a ten, který nás uvádí do veškeré pravdy a pomáhá nám poznat, kdo je Bůh a proč potřebujeme se obrátit ke Kristu. Takže jeho role není druhořadá, ale určitě je podpůrná, kdy on v lásce odkazuje na další osoby Boží trojice. Aspoň takhle to někteří teologové vysvětlují. Každopádně i on v Novém zákoně je zmíněn, zejména v těch trojičních formulích. Už jsme si tady přečetli Matouše 28, že? Jedno jméno, 3 osoby, Otec, Syn, Duch Svatý je zahrnut. A potom máme závěrečný třeba pozdrav apoštola Pavla z 2. listu Korinským 13.13, kdy Pavel říká: milost Pána Ježíše Krista, boží láska, společenství svatého ducha se všemi vámi. Jo? Má nějaký důvod to zahrnout, všechny tyhle osoby. Nebo 1. list Petrův, 1. kapitola, 2. verš. Podle předzvědění Boha Otce, posvěcení ducha k poslušnosti a pokropení krví Ježíše Krista. Zase všechny 3 osoby jsou zmíněny. A potom, když si zadefinujeme ten termín osoba, tak zjistíme, že Duch Svatý kvalifikuje jako osoba. Znova vidíme, že ho nemůžeme stotožnit s Otcem a Synem. V tom slova smyslu, že by byly jenom módy nebo manifestace té jedné osoby, protože například máme Ježíšův křest, že? Kde Ježíš, druhá osoba, vchází do řeky, z nebe se ozývá hlas a sestupuje v podobě holubice Duch Svatý. Jo, nelze ty osoby nějakým způsobem zaměnit. A vidíme, že má například božské atributy, vidíme, že
existuje něco jako neodpustitelný hřích a debatujeme, co to znamená, ale ten neodpustitelný hřích, tak jak ho Pán Ježíš definuje, je rouhání proti Duchu Svatému. Jan říká, ty ostatní hříchy budou odpuštěny, ale rouhání specificky proti Duchu Svatému nebude odpuštěno. Vůbec ten popis ducha, například list Hebrejům ho popisuje jako v 9. kapitole verš 14 jako věčného ducha. Nebo Pán Ježíš říká, že on až přijde jako paraklétos, tak bude s námi na věčnost. Šalmista říká, že je všude přítomný. Kam odejdu před tvým duchem, kam uteču před tvou tváří. Job říká, že skrze Božího ducha 33. kapitole verš 4 všemohoucího zachovává. Nebo opět žalmista říká, žalm 104:30, když posíláš svého ducha, jsou stvořeni, tak obnovuješ tvář země. Další doklady, a já možná skočím jednomu tomu explicitnímu, je, že ve Skutcích známe ten příběh se Ananiášem a Safirou. Dva věřící pár, kteří bohužel nejednali upřímně, jednali lstivě, kdo ví, jak to bylo opravdu s jejich vírou. A ve Skutcích v 5. kapitole, když vlastně ta první církev je vedena apoštoly, kteří zastupují tady Boha na zemi, skoro můžeme říct, že jsou ti vyslaní od Pána Ježíše Krista, tak ta zápletka je v tom jednoduše, že oni mají společný majetek, oni nemusí všechno prodávat, to je dobrovolné. A Ananiáš se Safirou přijdou a řeknou, že všechno prodali, ale ve skutečnosti si něco nechali, lžou. A takhle to komentuje apoštol Petr v té 5. kapitole od verše 3. On říká, Petr řekl, Ananiáši, proč Satan naplnil tvé srdce, že jsi lhal Duchu Svatému a dal si stranou část z výtěžku za to pole. Teď verš 4. Dokud zůstávalo neprodané, což nebylo tvé, a když je prodal, což nebylo ve tvé moci, co uděláš s penězi, proč ses ve svém srdci rozhodl k takové věci? Nelhal si lidem, ale Bohu. Takže jednou máme Duchu Svatému, jednou Bohu, což apoštol Petr identifikuje, že Bůh je Duch Svatý, nebo Duch Svatý je Bůh. Přesně tak. A tahle tendence mluvit o duchu jakož o Bohu, který jedná, dál pokračuje ve Skutcích. Například ještě ve 13. kapitole čteme, že když dokonali službu Pánu a postili se, řekl Duch Svatý, oddělte mi Barnabáše a Saula k dílu, k němuž se mi povolal. A tohle, co jsem myslel tím, že on kvalifikuje, tam, tak jak je popsán, samozřejmě ne, že bychom ho chtěli vzít do nějakého týmu, ale vidíme, že ten popis odpovídá popisu osoby. Takže on je na té stejné úrovni a těch veršů je celá řada dalších jako otec, samozřejmě i syn. A potom vidíme také, že on není jenom nějakou neosobní božskou silou, nějakým dynamis, nějaký prostě boží jenom dech, i když samozřejmě duch pneuma je dechem, ale má rysy osobnosti. Takže křesťané dochází k závěru, že i duch je Bůh, sdílí tu stejnou božskou podstatu, je to třetí osoba Boží trojice. Skvělý. Takže teď prošli jsme si to, zadefinovali jsme si, nebo ukázali jsme si z písma, že Bůh skutečně je jeden, že Otec je Bůh, Syn je Bůh, Duch Svatý je Bůh. Pojďme se přesunout k otázkám toho, jaký to na nás má dopad, tahle doktrína. A v první, co mě napadá, tak je trojice a modlitba. Už jsi zmiňoval, že nejčastěji se modlíme k Otci, to jsou modlitby, kterých máme v písmu zaznamenaných nejvíce, ale můžeme se modlit k Synu, můžeme se modlit k Duchu Svatému. Je nějaká z těchto možností špatně dokonce? Jak tohle vidíš? Jak tohle vidí písmo? Jo, to je velice častá, pochopitelně otázka. Já bych řekl na začátek, že ať už chceme nebo nechceme, tak se modlíme k duchu, když se modlíme k Bohu. Pokud duch je třetí osoba Boží trojice, je to ten, kdo je Bůh, tak se k němu modlíme. Jednoduše, když voláme k Bohu. A samozřejmě ta otázka je konkrétnější, jak oslovovat Boha v našich modlitbách. A určitě ten biblický vzor nebo vzorec je, že se modlíme k Otci. Že? Otče náš. Ano.
který jsi v nebesích. A Pavel v tom pokračuje, zdá se, docela důsledně, že se modlí k Otci. A modlí se často skrze Syna. Dokonce jeden verš v evangelích říká, o cokoliv požádáte Otce v mém jménu. Jedna varianta také říká, o cokoliv požádáte mě, říká Ježíš, takže to by byl další doklad jeho božství, lidé se k němu modlí, Štěpán se k němu modlí, když je kamenován, církve vzývají jméno Páně a tak dál. Takže, ale ten vzor je k Otci skrze Syna v moci Ducha Svatého. Otázka, jestli je tedy špatně nebo přímo nebiblické se modlit k nějaké jiné osobě. Dokonce jsou církve, denominace, kde je téměř nevyřčené pravidlo, že se máme modlit jenom k Synu, jenom k Pánu Ježíši Kristu. K tomu bych úplně biblický podklad neviděl, ale já bych řekl, že ať už je to Otec nebo Syn nebo Duch Svatý, nikdy to není špatně se k němu modlit. Jenom bych doporučil, řekl bych, že to je optimální zachovávat, následovat ten biblický vzorec. A když už se modlíme k jiné osobě, tak někdy ještě dochází k zmatku, někdy jsme unavení a přirozeně v těch modlitbách přecházíme od oslovování Otce, Syna a Ducha Svatého, což ještě taky bych neviděl jako nějaký zásadní problém, ale někdy plantáme to, která osoba dělá co. Jo? Takže typicky neměli bychom děkovat Otci za to, že za nás umřel na kříži. A to je starocírkevní hereze. ne, že bych někoho určitě chtěl osočovat, i když tohle udělá, spíš to je nedůslednost. Jo? Ježíš za nás umírá na kříži. Takže měli bychom v těch našich modlitbách, když už oslovujeme ty jednotlivé osoby, nebo se rozhodneme oslovovat, měli bychom tam reflektovat biblicky to, jak písmo popisuje činnost té dané osoby. Jo, takže asi ve zkratce je tady nějaký biblický vzorec, který myslím si, že bychom měli následovat, ale vzhledem k tomu, že každá z těch osob je Bohem, sdílí božskou podstatu, určitě není špatně, není herezí, ani nebiblickým učením se k ní modlit. Díky moc za shrnutí trojice a modlitby, které se nám dal, a pojďme se posunout o kousíček dál. Spása a trojice. Jaké role má ta trojice? Můžeme vůbec mluvit o tom, že jsou nějak různé a jak vlastně fungují ty vnitřní vztahy, vnitřní rozhodování v rámci trojici, jestli nám to písmo vůbec zjevuje? Jo, to je přesně relevantní otázka, co nám písmo zjevuje a co ne. Když se bavíme o Otci, Synu a Duchu Svatém, tak můžeme si připomenout opět slova Augustína, který říká, když se bavíme o Otci, Synu a Duchu Svatém, tak se o nich bavíme ne, protože máme za to, že tím vyčerpáváme to, jaký je Bůh, ale jednoduše, abychom nezůstali mlčet. Otec, Syn, Duch Svatý, takhle nám to písmo zjevuje. Křesťanská teologie taky mluví o tom, že ty vnitrobožské vztahy musíme chápat od věčnosti, jsou nějaké a tam my nevidíme úplně, tam my vidíme opravdu zastřeně, jak říká apoštol Pavel, jaký je Bůh. Ale musíme říct na základě těch teologických dedukcí z písma, že ten vztah je naprosto jednotný, že tam neexistuje žádný rozkol, neexistují tam nějaké jakoby různé vůle, je tady vždycky jedna boží vůle, která je naprosto sjednocená. A to se potom promítá nějak v historii spásy. Někdy se to nazývá ekonomie spásy. Tak jak se odehrává ten příběh spasení, že vidíme na jednu stranu, že boží jednání je naprosto sjednocené, na druhou stranu vidíme, že každá z osob Boží trojice má nějakou jinou úlohu. Jednoduše není to čistě úplně, jakoby, že bychom to mohli promíchat a bylo by to úplně jedno. Je tam v tom vždycky nějaký specifikum. Například my rádi v našem protestantském, zejména reformovaném prostředí mluvíme správně, si myslím, o tom, že otec je ten, který od věku vyvolí si svůj lid. On má svůj lid, o tom mluví Efeským 1. kapitolou, Římanů 9 a mnoho dalších pasáží, které si rozhodne zachránit. Nemusíme moc zase šťourat do toho, proč jedny a proč druhé ne, to je součást božího odvěkého úradku. Ale projeví se to tak v historii spásy, že otec posílá syna. A ten syn přichází, aby za boží lid položil svůj život, aby je vykoupil z jejich hříchu, říká Matouš, aby vykoupil boží lid z jeho hříchu.
A Ježíš na kříži umírá, aby vykoupil boží lid. A potom přichází Duch svatý. A Duch svatý přichází a otevírá oči. Dává nový život těm, které Otec si vyvolil, za které Ježíš zemřel nebo těm Duch přináší nový život. Takže zase vidíme, že to jejich jednání je naprosto v harmonii, v jednotě. Nebylo by teologicky ústrojné se bavit o tom, že Otec si vyvolil některé, Syn umírá za všechny, Duch chce zachránit všechny, ale jenom někteří svolí k záchraně. Takhle to úplně nám neštimuje. Spíš nám to štimuje, hledejme biblicky, je to tak popsané. Otec vyvoluje svůj lid, Ježíš umírá za svůj lid a Duch svatý přináší nový život božímu lidu. Tak opět jsme otevřeli obrovský téma vyvolení, o kterém bychom se mohli bavit velice dlouho, protože Bible ho řeší velice rozsáhle. Ale asi bych ho teď spíš neotevíral, protože bavíme se o trojici, pojďme zůstat u trojice. Už si trochu nakousnul takové téma boží jednoduchosti v trojici, nebo opět teologický termín, který by stál za vysvětlení. Mohl bys říct něco k tomuhle? Určitě. Z praktického vlastně půjdeme zase do hodně teoretické, ale to nevadí. Ono to je podstata asi těchto rozhovorů o boží trojici. Jestli to teda s tomu správně rozumím, té otázce, tak se tady nebavíme o tom, že ta nauka o Bohu je jednoduchá, ale bavíme se tady o konkrétním teologickém konceptu toho, že Bůh není bytost, která by byla složena z různých částí. Simplicitas Dei, asi, protože když řekneme v češtině, že Bůh je jednoduchý, tak je to asi trošičku zavádějící. Já jsem měl pocit za to, že Bůh je komplexní, že to je bytost, která nás přesahuje. Samozřejmě, že je. Ale je to vlastně ta nauka o boží jednoduchosti. Akvinský říká, nedávno jsme to četli v teologii, říká, že Deus est simplex, Bůh je jednoduchý. A to je základní, řekněme, stavební kámen monoteismu. Takže pokusím se to nějak vysvětlit. Je to teda teoretický, ale má to potom svoje praktické dopady. Když říkám, že Bůh není složený, tak možná bychom si mohli představit Lego panáčka. Lego panáček má většinou hlavičku, tělíčko, ručičky a nohy. Dokud máš jenom hlavičku, nemáš Lego panáčka. Máš hlavičku Lego panáčka. Dokud máš jenom ruce, máš jenom ruce. Dokud máš nohy. Musíš to dát dohromady, abys měl Lego panáčka. Ale to nám říká něco o tom, že je něco ještě základnějšího a v tom slova smyslu důležitějšího než samotný Lego panáček a to jsou jeho části. Takhle se nemůžeme bavit o Pánu Bohu. Nemůžeme říct, že Pán Bůh je například souhrn různých božských vlastností. Jo, nemůžeme říct, že máme tady dokonalou spravedlnost a dokonalou dobrotu a dokonalou lásku a dokonalé tyhle vlastnosti a když je dáme dohromady, tak máme Boha. Protože ta otázka by byla, že ty vlastnosti předchází Bohu, předchází jeho existenci. Vlastnosti by definovaly Boha potom. Vlastnosti by ano, on by, říkám, byl nějakým způsobem derivovaný a samozřejmě taková filozofická otázka je, kdo nakonec ty vlastnosti dal dohromady, aby vznikl Bůh. Jo, a to už, tam už nechceme jít tímhle směrem. Chceme říct, že Bůh je v tomhle slova smyslu ten to nejzákladnější bytí, které jest od věčnosti. A z toho vyplývají určité závěry, které už jsou po nás potom těžko představitelné, zkousnutelné, ale to znamená, že vše, co je v Bohu, jednoduše, je Bůh. Vše, co je v Bohu, je Bůh. Že nemůžeme říct, že on je složen z těch vlastností, ale on vším, co je vždy všechno Bůh. To zní asi abstraktně, to by chtělo si projít, ale nevím, jestli konkrétněji, ale chtěl bys to projít systematicky, teologicky. Jo? Museli bychom se podívat na ty základní teologické koncepty od patristiky až třeba přes středověkou scholastiku. Ale znova tím chceme říct, že neexistuje nic základnějšího nebo nic, co by předcházelo samotnému božímu bytí. A proto nemůžeme říct, že jsou 3 bohové. Nemůžeme říct, že jsou 3 boží bytosti.
A musíme neustále si trvat na tom, že jenom jedna bytost, jedno božské bytí, který věčně existuje, subsistuje jako Otec, Syn a Duch Svatý. Tak je to zajímavé, že Bůh je jednoduchý v tomhle smyslu, ale i v té tvé odpovědi zaznělo, že kdybychom tuhle jednu vlastnost chtěli skutečně pochopit, tak je to na celý semestr vysokoškolského vyučování. Takže je. Možná jedna z takových implikací praktických přemýšlím je, že tím, že ono je s tím ještě spojený další celá řada jakoby nauk, například to, že v Bohu není žádná potencialita. Bůh je vždycky ve všem absolutní plnost. On nemůže k sobě přibrat další třeba nějakou vlastnost, nebo nemůže si říct, ještě by bylo dobrý být tímhle, nebo prostě, a tady to relevance, nebo se stát dokonalejší v nějaké vlastnosti. Takže když se bavíme o tom, že Bůh je láska a že Bůh miluje nás, tak je to vždycky v té nejabsolutnější míře, kterou si dokážeme představit. Vše, co on je absolutně dokonalý a není něco, čím by on si ještě mohl stát. A to platí o všech třech trojicích, o celé boží podstatě. To platí samozřejmě o všech třech osobách boží trojice, ano. Ano, super. Projeli jsme teď docela velkou část toho vyučování o trojici, pokryli jsme docela dost půdy. Co by si řekl, že naše stávající církve, tady jak to vidíš v České republice, tak nějak jako zanedbávají v rámci takovéhoto vyučování? Jo, zanedbávají. Nevím, jestli se chci pustit do nějakého linčování nebo spíš analýz. Určitě je potřeba zejména v evangelikálních kruzích, já bych řekl, obecně se prostě o trojici víc bavit. Jo, my ze své podstaty, to má své historické kořeny, biblické kořeny, jsme hodně zacentrovaní na soteriologii, na spásu. On to říká i Filip Melanchthon, známý učenec Lutherova pravá ruka, dá se říct, že nestačí se scholasticky bavit o tom, kdo je Bůh, kristologie, přirozenosti, podstata, ontologie, ale musíme, jestli chceme znát Boha, musíme znát jeho benefity. On říká, musíme znát to, kým on je pro nás, co pro nás udělal, co pro nás vykonal. A to je v jádru naší identity křesťanské, že se bavíme o tom, že kdo je Kristus, že za nás umřel na kříži, ospravedlnil nás a tak dále. Ale někdy to právě může být na úkor toho, že nejsme úplně dostatečně sečtělí a vědomí si toho, kdo je Bůh jednoduše. Jo, víme, co pro nás udělal, ale ztrácíme ze zřetele, protože i naše, já bych řekl, katecheze někdy pokulhává. Není to ta tradiční už prostě historická katecheze, že bychom procházeli katechizmy, kde ty nauky o Boží trojice jsou pořád docela jakoby robustní. Tak může se stát, že potom prostě budeme mít nedostatečný chápání Boží trojice a v tom nejhorším případě, že budeme mít tendenci tu trojici ať už redefinovat, anebo zamítnout, protože prostě nebudeme mít tu základní teologickou gramatiku k tomu pojmenování toho, co vidíme v písmu, protože nás nikdo neučil, nepochopili jsme ty biblické základy, důvody, takže já bych určitě řekl více bavit o trojici, více vyučovat trojici. A vidíš, že by tohle někdy v české církvi mělo už svoje dopady, že by byly nějaké doktríny nebo myšlenky o trojici, které jsou biblické, ale my je kompromitujeme? Nevím, jestli tady přímo konkrétně, ono vždycky jsou různí jedinci, kteří přijdou s nějakou verzí trojice, která je hodně divoká, ale obecně ve světě třeba se teďka před pár lety odehrála docela, a ještě to má dozvuky, debata v evangelikálních kruzích v Americe, kdy, a to je docela, myslím, že relevantní bod k zamyšlení, kdy se bavilo o rolích mezi mužem a ženou. Jaké jsou vlastně role a ten konzervativní, já bych řekl pořád biblický pohled je, že máme tady samozřejmě naprostou rovnost v božích očích, ale máme různé role a Pavel to popisuje tak, že jednoduše žena se má muži podřídit. A to nějak zase vypadá, že má to být nějaké láskyplný vztah, muži má milovat a tak dále, nebavíme se tady o nějakém zneužívání a tak dále, ale má se žena muži podřídit. A to zaznívá několikrát v Novém zákoně. A k tomu, aby ti teologové
to obhájili tohle učení, tak se začali obracet právě k nauce o Boží trojici, kdy některé verze tady téhle nauky poukazují na to, že tady mám tedy jednu bytost, ve které jsou 3 osoby a ty osoby, konkrétně syn otci, se podřizuje. Tak a to totiž v písmu vidíme, ale to, co musíme rozlišovat, je, jestli to vidíme v kontextu Kristova vtělení, kdy on se stává člověkem, druhým Adamem, aby jako Adam žil dokonalý život a vlastně se žil v dokonalé poslušnosti Bohu, tak jako Adam první v tom selhal. Takže to musíme brát na zřetel, že tady vidíme Krista v dějinách spásy, kdy bere lidskou přirozenost, stává se člověkem. A to je jedna stránka. A druhá stránka je právě ty vztahy Otce, Syna a Ducha od věčnosti před vtělením, kdy oni sdílí jednu božskou podstatu. A klasická konfesijní kristologie nám říká, že oni jsou si rovni v moci a síle. Takže tam bych řekl, že už se nemůžeme bavit o tom, že syn se otci podřizuje. Protože by to vlastně značilo určitou latentní subordinaci. Jo? Že tady máme podřízení... To je termín, který stojí za to vysvětlit. Trojiční, řekněme, teorie, které zdůrazňovaly, že otec a syn si nejsou ve všem 100% rovni svojí podstatou, spadají do té kategorie subordinační, jako podřízení. Jo? Zapomněli jsme zmínit v těchto debatách klíčový kristologický termín, a to, že Kristus je homoousios, že on je stejné podstaty jako otec. Tak nikoli ze stejné podstaty, ale stejné podstaty. On je stejné podstaty a určitě není ani podobné podstaty, homoousios, a už vůbec ne heterousios, už vůbec ne jiné podstaty. Jo? A právě to, co vyplývá z tady toho termínu homoousios, mimo jiné, že on musí sdílet ve všem ty božské atributy. To jsou stejné atributy, které platí pro celé božství, Otce, Syna, Ducha Svatého. A najednou tvrdit, jak někteří evangelikálové tvrdili a tvrdí, že a nejenom evangelikálové, katoličtí teologové a všechno mezi tím, že to není jenom v rámci vtělení, ale je to od věčnosti, kdy se syn podřizuje otci. Oni třeba říkají, i to synovství samo o sobě tohle naznačuje, tak nám, já bych řekl, podkopává tu trojici. Neřekl bych, že to je nějaká jakoby už explicitní prostě popření téhle nauky, ale podkopávají. A ten motiv je dobrý. A ten motiv je ukázat, že tak jako se syn od věčnosti podřizuje otci a jsou stejné podstaty, tak žena je stejné podstaty jako muž, není méněcenná v žádném ohledu, ale v její roli se má podřizovat muži a tím, že to dělá syn od věčnosti a nikoho to nepobuřuje, tak by to nemělo pobuřovat ani nikoho v případě ženy. To zní jako strašně dobrý argument, je to strašně lákavý, ale neštimuje to úplně s tou klasickou trojiční ortodoxí. Je to zajímavé, no, že často v tom úkolu pokusit se, nebo v tom záměru pokusit se udělat něco dobrýho, ukázat na něco, co je v té ortodoxní teologii a zachovat to v tom tradičním smyslu, tak si ale podkopáváme něco jiného a je to velký nebezpečí. Pojďme na závěr, poslední otázka. Proč je vlastně tohle všechno praktický? Proč dává smysl se učit o trojici, učit se o teologii? My jsme se tady o tom bavili o přestávce trošičku, že nauka o Boží trojici, svaté trojici, je nauka, která nám připomíná, že ne veškerá teologie se dá hned zredukovat na praktickou aplikaci, typu běž, nevím, pomož doma mamince s nádobím. Samozřejmě se to toho týká, ale v prvé řadě já bych si přál, aby i tady tenhle náš rozhovor pro posluchače byl pobídkou k tomu, aby pokud mají pocit, že v tady téhle oblasti jako křesťané ať už tápají nebo mají nedostatky, aby si je snažili doplnit, aby se podívali do katechismu protestantských, aby samozřejmě četli Bibli a přemýšleli nad tím, jaké jsou vztahy Otce, Syna, Ducha Svatého, aby si vzali nějakou dobrou teologickou literaturu a snažili si tady v téhle oblasti prostě doplnit své znalosti, nejenom proto, aby měli více znalostí, ale aby jednoduše znali lépe svého Boha. A to říká Ježíš, že v tom je věčný život. Jan 17.3, aby poznávali tebe, Otce, a toho, kterého si poslal Ježíše Krista. To bude i podstata našeho věčného života. Vidění Boha, kdy budeme vidět Boha takovýho,
jaký on je v rámci toho, co bude naše lidská přirozenost schopna pojmout. Pokud nás nezajímá Pán Bůh, nevím, jestli nás bude zajímat nebe. A naopak, pokud nás zajímá Pán Bůh, tak by nás měla zajímat nauka o Boží trojici. Takže já bych si přál, abychom opravdu to nebrali jako nějakou obskurní starou doktrínu, ale aby to bylo centrum našeho života. Ono to bylo centrum života i v Novém zákoně pro ty křesťany, kteří se chtějí držet Bible a té terminologie, která tam je, tak jistě, kdybychom se zeptali prvních křesťanů, tak nám asi ne všichni budou schopni dát nějakou nicejskou definici christologie nebo trojice, ale budou to prakticky žít. Četli jsme tady ty formule, jak Pavel se s nimi loučil. Oni budou uctívat Otce, vzývat jméno našeho Pána Ježíše Krista, jak říká v 1. Korinským 1. kapitole. A budou spoléhat na moc Ducha Svatého. A to musí být v jádru našeho křesťanského života. Takže to je určitě nějaká moje pobídka. Já jsem si říkal, že ono by možná bylo dobré i ukončit 2 citáty. Určitě. Jeden je od puritána Stevena Charnocka, který napsal Bichli o božích atributech. A on tam nás pobízí a říká, přestože nedokážeme plně pochopit, kým Bůh je, musíme si dát pozor, abychom si jej nepředstavovali jako někoho, kým není. To je první věc, možná, kterou si opravdu vezmeme k srdci, že ačkoliv ne vždycky pochopíme přesně, jak to je, tak nemůžeme si dovolit přistupovat laxně k božímu zjevení a prostě popisovat Boha tak, s takovým způsobem, jakým on se nezjevil. A Augustin opět ještě jednou potom k trojici říká, že u toho tématu boží trojice není nikde bloudění nebezpečnější, hledání namáhavější a nalézání plodnější. Tak věřím, že to může být a bude i naše zkušenost, pokud se oddáme studium toho, kdo je náš Bůh, jako Otec, Syn a Duch Svatý. Díky moc, můj Míre, že jsi na nás udělal čas, že jsi přijel až sem do Prahy z Kroměříže a děkuji vám, divákům, jste věnovali pozornost, že jste se s námi dívali.